Jsem zpět na prknech, které znamenají slaň. Opět po letech v divadle Huby, která nemusí být vymáchaná ani v Aviváži, ani v Pervolu. Jsem v Olomouci, čili v Olu, zkráceně v tom říkám já teď momentálně. A první kolo bude improvizované, protože nemám takové kapacity už mozkové na to, abych všechno vymýšlela. A možná to osvětlí taková suvka, taková rýmovačka, kterou jsem si možná připravila, ale ráda bych po vás, já se vždycky ptám publika, o čem by chtěli slyšet, co by rád do publikum, abych jim osvětlila možná nějaké téma. Psí útulek. Hezké, to jsem opravdu ráda. Opravdu ráda, protože většinou, když se ptám, tak to publikum tady hlavně v Olomouci řekne, že o sexu. Tak jsem jakoby pojala takový přesvědčení, že tady na té filozofické fakultě se o tom sexu jako moc neučí a takže vždycky dávám takové jakoby novinky, co se jako dějí, takže vám dám novinky, co se dějí v psím útulku a ještě bych potřebovala nějaké slovo, kterým bych mohla začít. Rýže. Azor. Melon. Paštíka. Jak bylo to první, co jsi řekl? Rýže. Rýže, jako rýže. Jako ta potravina, pochutina bílého vzezření. Rýže. Rýže? Dobře, a dneska si dám challenge. Taky bych potřebovala nějaké slova, kterým bych měla skončit. A doufám, že si ho budu pamatovat. Kdyby ne, tak mi ho můžete připomenout během. Takže taky jedna, kterým bych měla skončit. Čubička. To si budu asi pamatovat. Taky. Už se může možná začít jako počítat. Rýže, žena, píseň, kos. Ostrov tipem, možná si někdo myslí, že nás tady završí, ale to ještě neslyšel o tom, co se děje v psích útulcích, které nejsou jenom potěšením pro lidi. Jenom potěšením pro lidi, kteří si chtějí vybavit své domovy novými polštářky a novými koberci a novými rohoškami. Minulost je ta, která nás tohle naučila. Budoucnost je ta, že my se budeme upínat k tomu, abychom nevyrazili jen tak z domu a neprocházeli se po Stromovce. Já jsem přijela z Prahy, takže to pochopte. Tekoucí řeka nám bude průvodcem. Ementální díra teď ve vědomí nastává. Vážení, nicméně několika slovy bych ráda poukázala. 3 minuty už to z toho, cože? Já jsem říkala, že teď začneme počítat, takže dobře, takže malá to, penalizace, klidně jeď. Dobře, tak jo. Dobře, takže ráda bych poukázala na to, že a tu vsuvku jsem teďka ale nestihla, to vám musím říct až potom, takže bude to až poté překlička, abych vám řekla, co moc znamená čubička. Pojďme vyhodnotit toto impro, tuto náročnou disciplínu, která se hodně řeší v Praze a Plzni a občas sem prosakuje. Krása, krása. Takže začneme optimisticky. 9, 8, 5, 6, 6, 4, 6 a 6. Přísná je porota, přísná. Nedostane panáčka večer o přestávce. Tak.